Náš pane, v tuto chvíli, když chceme přemýšlet nad tvým slovem, prosíme o tvého ducha. Prosím, stíž nás. Prosím, použij si taky mě, abych říkal tvá slova. Aby se s tím mohl oslavit. V životě každého, kdo teď poslouchá. Otče, děkuji za to v Pánu Ježíši. Amen. Milé sestry, milí bratři, přátelé, ať už se díváte kdokoliv a kdekoliv, chci vás přivítat u dalšího kázání s názvem Pokoj. Tohle kázání se bude jmenovat, nebo jmenuje Pokoj. A něco mi říká, že právě ten pokoj je poněkud nedostatkové zboží v dnešní době. Co myslíte? Když se díváte na své kolegy v práci, na své sousedy, na své rodiny, vnímáte pokoj? Máme tady Vánoce, říká si, to jsou svátky taky pokoje, že jo? Ale máme jako lidé opravdu vnitřní pokoj. Asi netřeba připomínat, v jaké době žijeme, že plno lidí ztrácí pokoj kvůli pandemii. Teď nově mnoho lidí ztrácí pokoj a vytváří nepokoje kvůli chystanému, avizovanému očkování. Týká se vedou debaty, jestli ano, jestli ne, a co jsou lidská práva a tak dále. Mnoho lidí věřících vnímám, že ztrácí pokoj. Nebo někteří přicházejí o finance, mnozí podnikatelé a tak dále. I zaměstnanci musí třeba jít na nucené pracovní volno. A nebo dokonce mají zrušený pracovní poměr. A přichází nepokoj kvůli financím například. Co bude s mým živobytím? Jak budu platit hypotéku? Jak budu moct zaplatit svým dětem školu a tak dále? Samozřejmě v téhle době zvlášť trpí vztahy. Protože to nepokoj v osobním životě, v pracovním životě a tak dále se přináší taky do vztahu, nějaké napětí. Teďka lidé spolu jsou nuceni trávit víc času, než byli zvyklí doma. Možná tě znepokojují tvé vztahy. Možná proto, že nevíš, jak dál. Možná proto, že víš, že bys měl nějaký vztah ukončit. Možná víš, že bys měl nějaký vztah napravit. Máš nepokoj. No a nakonec třeba studenti prožívají nepokoj, protože se blíží zkouškové období, nebo končí pololetí pro ty, kteří jsou na základních a středních školách. Blíží se taky maturity pro ty, kteří jsou v maturitním ročníku a velkou část toho ročníku nechodili do školy. Takže nepokoj na všech stranách. Možná si tam dostat ty svůj nepokoj, co prožíváš. A pokud žádný nepokoj neprožíváš, tak se pohodlně usaď a vyžívej se v tom, co uslyšíš, protože to je tvá zkušenost. A pokud nemáš pokoj, ty někdo jiný, nechej se pozbudit těmihle biblickými texty, které budeme číst. A první z nich se nachází ve Filipským 4. kapitole, 6. až 7. verši. Nenapadá mě možná silnější verš o pokoji. Aspoň tedy pro mě. Apoštol Pavel ve Filipským 4. kapitole 6. až 7. verši říká: o nic nebuďte úzkostliví. To znamená, že se to týká asi i nás, protože pokud říká o nic, v tom případě to nic znamená nic. Myslíš, že něco ve tvém životě je, co tě musí nutit k úzkostlivosti? Pavel říká, nic takového není, nebuď úzkostlivý kvůli čemukoliv. Ale ve všem oznamujte Bohu své žádosti v modlitbě a prosbě s děkováním. Pokud ti něco trápí, a Pavel neříká, co by nic trápit nemůže, prostě něco ty víš o trápení, ne. On říká, nebuď o nic z toho, co tě trápí, úzkostlivý. V úzkosti je člověk, který nevidí cestu ven. Ale říká, všechno to, co tě trápí, předkládej Bohu. Na modlitbě, v prosbě
a zároveň už dopředu děkuji, že tě slyší. A když toto budeš dělat, když opravdu v každé životní oblasti toto Bohu odevzdáš a naučíš se s ním chodit, stane se to tvou praxi. Pak píše, a pokoj Boží, který převyšuje všechno porozumění, bude střežit vaše srdce a vaše myšlenky v Kristu Ježíši. Je to zvláštní věta, zvláštní slib, který tady Bůh skrze svého apoštola dává. O nic nebuď úzkostlivý. Všechno odevzdávej Bohu. A někdy si možná říkáš, no jo, jestli ale je všechno u mě s Bohem v pořádku, abych mu dokázal otevřít své srdce. Pokud mu nedokážeš otevřít své srdce, nedokážeš mu všechno předat, o všechno prosit a za všechno už mu i děkovat. Pokud nemáš tu důvěru, začni u toho, abys byl schopný s ním mluvit o tom, co tě trápí. Protože potom přijde pokoj. Pokoj, který neznáš. Ty ani tví sousedé, přátelé, spolupracovníci, spolužáci. Protože to je pokoj, který se vymyká chápání. To není ledajaký pokoj, že teďka jsem dostal přidáno v práci, tak mám pokoj, jo, super. Zvládnu to, ty účty. To není pokoj z toho, že najednou jsem udělal něco, co jsem si myslel, že nezvládnu. To je pokoj, který přichází navzdory okolnostem. To je pokoj, který převyšuje všechno porozumění. On není závislý na tom, jaké jsou okolnosti, jak se ti daří nebo nedaří, jestli se k tobě lidé chovají hezky nebo hnusně, jestli jsi obklopen přáteli anebo sám, jestli jsi zdravý nebo nemocný. To je pokoj, který přichází zevnitř a vnější okolnosti ti ho nemohou vzít. Prožíváš takový pokoj právě teď? A pokud ne, chtěl bys ho prožívat? Tenhle pokoj čistě logicky nedává smysl. Jak může být ten Ježíš v pohodě a pokojně spát uprostřed rozbouřeného moře? Může mi to někdo vysvětlit? To je pokoj. Když všichni ostatní křičí a jsou úzkostliví, a neví, co mají dělat. A snaží se. A stejně jejich snahy selhávají. Uprostřed té bouře se nachází někdo, kdo má pokoj. Znáte ten příběh, jak Ježíš spí na loďce při rozbouřeném moři a jeho učedníci nechápou. Že mu to jako všechno jedno, má to na salámu? Ne. On má pokoj. Máš takový pokoj taky? Ale jak už jsem naznačil, tenhle pokoj funguje jenom tehdy, když máš s Bohem čistý stůl. Když s ním jsi v harmonii. Když ho hledáš, když jdeš za ním. Protože jedině tehdy dokážeš Bohu otevřít své srdce a říct mu všechno. A nebýt o nic úzkostlivý. Vylít mu to své srdce, ty své emoce. A to zaslíbení říká, bude střežit tenhle pokoj. Tvé srdce i tvé myšlenky. Už se ti stalo někdy, že jsi cítil takovou úzkost, takovou tíhu na srdci, svíral se ti žaludek a nemohl se z toho zbavit. Pak je tady slíbený pokoj, který tě z toho dostane. Který tě uvolní. Už jsi někdy prožil situaci, nebo období, kdy se ti pořád honily hlavou myšlenky, které si nedokázal změnit a brali ti pokoj. Nedokázal se stišit. Pak tenhle pokoj bude chránit tvou mysl před tímhle stavem. Je to naprosté odpočinutí. Naprosté složení všeho, co tě trápí, do Božích rukou.
Takový pokoj dnešnímu světu strašně chybí. A chybí také nám, věřícím. A my tady máme výzvu. Pavel říká, všechno odevzdej Bohu. Pokoj přijde. Jen mu vše odevzdej. A jestli tě teď Duch Svatý usvědčuje z ničeho, co si Bohu neodevzdal. Jestli ti Duch Svatý říká to nebo ono, potřebuješ odevzdat. Pak se ti uleví. Potom přijde pokoj. A ty se toho držíš, protože je to pro tebe něco těžkého, něco drahého. Něco možná, čemu sloužíš. Něco, co je pro tebe víc než Pán Bůh. Možná. Poslechni jeho hlas a odevzdej mu to všechno. Protože to může být ta jedna věc, ta jedna oblast, která tě odděluje od Boha a tím pádem i od jeho pokoje. A možná si říkáš, Pavle, to jsou hezká slova, anebo si řekneš, Dane, jo, mladý kazatel, plný ideálu. Takhle to v životě nefunguje, ale já jenom čtu, co říká apoštol Pavel. A tak možná si řekneš, no tak Pavle, jo, hezká teorie, pěkně jsi to napsal, ale v praxi to funguje jinak. To není tak jednoduché. Pavel nikdy nezmínil, že to je jednoduché. Ale odkdy nás Bůh volá k něčemu, co je jednoduché? Jedno, jestli to je jednoduché nebo není. Pro tebe konkrétně. Udělej to, protože to je ta cesta. Pavel by ti možná namítl a řekl, víš co? Tak já ti povím, co se mi stalo v životě. A možná na mém příběhu uvidíš, že ten pokoj můžeš mít vždycky. A že to, co jsem napsal, jsem myslel vážně, protože to jsem nevyčetl někde v knížce, to jsem prožil. A prožil jsem to díky Božímu duchu. A díky tomu, že jsem mu odevzdal celý svůj život. A přátelé, já vás chci pozvat do Skutků 16. kapitoly, kde budeme číst od 20. verše. Apoštol Pavel píše tyhle řádky do sboru ve městě Filipy. A právě v tomto městě apoštol Pavel prožil něco, co mně nedává smysl. Stejně jako ten pokoj, o kterém on mluví. Něco, co mě fascinuje. Něco, co tak rád čtu, co mě tak inspiruje. Nachází se to v 16. kapitole knihy Skutky apoštolů. Budeme číst od 20. do 32. verše. My se nacházíme spolu s apoštolem Pavlem právě v tomto městě, kam teď adresuje dopis. Ale dříve tam byl poprvé a zakládal nový sbor. Zakládal ten sbor, do kterého teď píše. No a stalo se, že uzdravil jedno děvče, které mělo věšteckého ducha, což se nelíbilo jejím zaměstnavatelům, kteří přišli o příjmy z tohoto věštění, a tak pobouřili město, aby Pavla mohli odsoudit. A od 20. verše čteme, předvedli je před velitele a řekli, tito lidé pobuřují naše město, jsou to Židé a šíří zvyky, které my nesmíme přijímat ani zachovávat, protože jsme Římané. Také zástup proti ním povstal a velitelé z nich strhli šaty a poroučili je být holí, když jim vysázeli mnoho ran. Uvrhli je do vězení a žalářníkovi nařídili, aby je bezpečně hlídal. Když dostal takový příkaz, uvrhl je do vnitřního vězení a pro jistotu jim dal nohy do klády. Tady zastavím. Přátelé, přijde vám toto jako pokojná situace. Vy někoho uzdravíte od věšteckého ducha, od démona. Za to jste vláčeni před soud. Tam vás zmlátí holí a pak vás nechají odtáhnout do vězení. Ale potom vás zavřou v tom vězení do nejstřeženější části, do vnitřního vězení, abyste náhodou neutekli.
A pro jistotu vám dají nohy do klády. A to ne, že a tak si tady položte nohu a netlačí vás to tam? Jo, je to dobré, můžeme přitáhnout? Ne. Schřípnou vám nohy tak, jak je máte, a vy se nepohnete. Nevím, kam si zajdete na toaletu. Nevím, co budete dělat, až vám budou mravenčit, až je přestanete cítit. Až budete mít podlitiny. Nikoho to nezajímá. Takhle jste ve vězení. Co bys dělal? Měl bys pokoj? Měl bys klid duši a řekl si haleluja. To je skvělé. Já ti řeknu, co bych dělal já. Já bych pokoj neměl. Já bych cítil obrovskou křivdu, protože byť si myslím, že jsem klidný člověk, něco, co mě dokáže vyloženě vyvést z míry, je pocit křivdy. Udělal jsem něco dobrého, tady sloužím Bohu. Osvobodil jsem člověka od posednutí démonem a teď za to pikám ve vězení, zmlácený holý. Nohy v kládě. Zima. Chlad. Vlhko. Hlad. Žízeň. A možná bych se modlil o spravedlivou odplatu pro ty, kteří to dělají. Ale mě fascinuje to, co apoštol Pavel a Silas prožívají v následujících verších. Kolem půlnoci se Pavel a Silas modlili a zpěvem oslavovali Boha a ostatní vězňové je poslouchali. A já se ptám, cože? Potom všem, co jsme si teď řekli, Pavel a Silas se modlí a oslavují Boha? To je moc. Kdyby to byl Pán Ježíš, tak to si řekneme, jo, to byl Pán Ježíš. Jo, nebyl jako my. To je jasné. Ale tohle je Pavel a Silas. Stejný člověk z masa a kostí, jako si ty a já. Jak je to možné? A ostatní je poslouchají. Asi proto, že nechápu, co se to tam děje. Co to je za lidi? Ve vězení v prostoru plném nepokoje, neklidu, nenávisti. Obklopení kriminálními živly. Bez splněných základních potřeb. Oni zpívají a chválí Boha. Ptám se tebe, v dnešním světě, tam, kde jsi, slyší tebe lidé chválit Boha. Za to, že možná trpíš? Za to, že se ti možná nedaří? Za to, že bys si představoval věci sice jinak, ale stejně ho budeš chválit? I při pocitu křivdy? Tohle je něco mocného, tohle je něco silného. Jak tohle může dopadnout? Co se bude dít? Jak odpoví Bůh? Náhle nastalo velké zemětřesení, takže se otřásly základy vězení. Rázem se otevřely všechny dveře a všem se uvolnila pouta. Na tady tohle mi přijde, jako by Bůh nedokázal neodpovědět. Bůh se prostě nemůže udržet. Když k němu jdou takové modlitby a chvály v takových okolnostech, v takovém prostředí. A Bůh řekl, ne, tak tohle teda ne. A pouta a vězení se otvírají a ti, kteří byli uvězněni, jdou ven, svobodní. Co je tvoje vězení, které se má otevřít? Co tě sužuje? Co tě spoutává? Dosaď si tam cokoliv. Chvál Boha, odevzdej mu celý svůj život. Modli se. Cokoliv tě souží, mu odevzdej. On má sílu otevřít vězení.
Tady máš záznam. Tvé vězení. Ať už jsi vězeň čehokoliv nebo kohokoliv. On tě dostane ven, když mu budeš věřit. Když se žalářník probudil a uviděl otevřené dveře vězení, vytasil meč a chtěl se zabít, protože myslel, že vězňové uprchli. Ale Pavel zvolal silným hlasem: neudělej si nic zlého, jsme tu všichni. Žalářník požádal o světlo, vtrhl dovnitř a střesením padl před Pavla a Sílas, vyvedl je ven a řekl: páni, co mám dělat, abych byl zachráněn? Oni řekli: uvěř v Pána Ježíše a budeš zachráněn ty i tvůj dům. Víte, co je zvláštní? Člověk, který je odsouzen, zbyt, spoután, nohy v kládě, v naprosto bezvýchodných okolnostech najednou tady šéfuje. A rozhoduje o tom, co se bude dít ve vězení. Tady, přátelé, vy pěti zůstaňte v těch celách, tady nikdo utíkat nebude. Žalářníku, ty se tady nezabíjí, prosím tě, jo, uklidni se. Jsme tady všichni. Člověk plný božího pokoje je pánem situace. V boží moci. Neuvěřitelné, jak se prohodí role. A když tohle vidí žalářník, tak jenom padá na kolena a ptá se: jak můžu mít to, co máte vy, prosím vás? Co mám udělat? Řekněte mi to teď. On žebra, on žaroní, já to chci taky, já jsem tohleto v životě neviděl. Co to je? Pavel řekne: přijmi Ježíše. Uvěř, nechaj se pokřtít a budeš zachráněn. Vidí na tobě lidé kolem to, co na apoštolu Pavlovi. Aby žadonili a říkali si: já chci mít to, co má on. Já chci mít, co má ten Dan. Mně to tak chybí. Já to potřebuju. Dané, co mám dělat? Co mám udělat? Je to pro mě strašně silné. A když teď třeba prožívám nějaké úzkostlivější myšlenky a období a těžkosti a já nevím, tlaky ze všech možných stran, zevnitř i zvenku, tohle mi říká: Dané, nenech se položit. Věř Pánu Bohu. Jdi za ním, všechno mu odevzdej. A důvěřuj, že on se postará. Chval ho za to, že se postará. Nezoufej si. Slyšel už někdo z vás jméno Horatio Spafford? Byl to úspěšný právník v 19. století. Žil ve Spojených státech amerických, v Chicagu. Byl to silně věřící člověk. Otec 4 dětí, 4 dcer. Ale on přišel při požáru v Chicagu o své investice do nemovitostí. Celkem dost silná tragédie, co se týče ekonomické stránky jeho života. Hodně ho to zasáhlo. Ale pak přišel ještě po ekonomické krizi o to, co mu zbylo. A on všechno řešil, ten svůj zkrachovalý biznis. Ale i přesto se rozhodl, že chce pomáhat v evangelizaci, při evangelizaci v Anglii. A takže pojede do Anglii a tam bude sloužit. Jenže kvůli těmto potížím, které dostali v jeho podnikání, musel poslat napřed svou manželku se svými 4 dcerami a řekl jim, že se k ním přidá později, až dořeší záležitosti, které nastaly. A potom mu jednoho dne dorazí krátký vzkaz. Přežila jsem sama. Je to vzkaz od jeho ženy. Loď, na které se plavili do Anglie, se srazila s jinou lodí, rychle se potopila a jeho 4 dcery utonuly. A zachránila se jenom manželka.
tak po ekonomickém krachu v jeho životě přichází obrovská osobní tragédie. Jak se zachová? Vždyť poslal svou rodinu, aby šla pomáhat při evangelizaci. Bože, já ti sloužím. Mně se nedaří v biznise. Mně se nedaří ať v rodinném životě. Já jsem ztratil své milované dcery. Co jsem ti provedl? V takového Boha nebudu věřit. Jak zareagoval on? Jak bys zareagoval ty? Kdyby se ti stala taková rodinná tragédie? V reakci na tyhle události tento věřící muž, Horatio Spafford, skládá píseň. A ta píseň nese název v českém zpěvníku Když mír jako proud. A v překladu z anglického originálu slova zní asi takto. Když mír jako řeka doprovází mou cestu, když se valí bolesti jako mořské vlny, ať už je můj úděl jakýkoliv, naučil si mě, že má duše může být pokojná. A v dalších slokách můžeme číst slova jako žádná bolest se mě nezmocní, protože ve smrti stejně jako v životě šeptáš mi do duše pokoj. Otevři si možná tu píseň ve zpěvníku v české verzi. Nemusím, nemusím nic se bát. Duše má, stíš se, Bůh má tě rád. Má duše je klidná, se zpívá v refrénu. It is well with my soul. Jak může člověk po takových událostech v jeho životě složit něco takového? Pokud nemá ve svém nitru nadpřirozený pokoj, který převyšuje jakoukoliv logiku, jakékoliv porozumění, jak by jinak mohl? Jak? A pokoj Boží, který převyšuje všechno porozumění, bude střežit vaše srdce a vaše myšlenky v Kristu Ježíši. A teď mi řekni, co bere pokoj tobě. Když jsme četli o Pavlovi, tady o Horáciovi, co je tvůj problém? A nechci, aby to vyznělo nějak vysměšně. Ne. Chci jen říct, že si jsem skoro jistý, že 99% z nás neprožívají takové trápení, jako prožívali tito dva. Objektivně, subjektivně se nám to může zdát opravdu šílené. Nechci to zlehčovat, ale pokud lidé s takovými osudy můžou prožívat pokoj. S takovým příkořím, které se jim děje. Řekni mi jeden důvod, proč bys ho nemohl prožívat ty. Já věřím, že ho chceš prožít. Co ti ho bere? Co ti v tom brání? Napiš si, co ti brání mít Boží pokoj. Co je ve svém životě? Co ti bere jeho pokoj, jeho přítomnost? Co ti brání v tom, aby se úplně odevzdal, aby si i v těch krizových situacích mohl klidně spát. Pokud žiješ jediným nebo druhým způsobem života, pak se taky ukáže, jak na tom si spokojem krizových situacích. Můžeš žít, řekněme, černobíle dva způsoby života. Tam, kde je tvé srdce, tak zaprvé buď můžeš žít pro tento svět. Nebo i napůl. Ale ten svět pro tebe je strašně důležitý. Tam nacházíš svou hodnotu, tam nacházíš své potěšení.
tom, co tahle společnost nabízí. Pak ta výzva k pokoji pro tebe asi moc platit nebude. Nesnad, protože bych ti ji nepřál, nebo by ti ji nepřál Bůh, ale prostě tohle je nadpřirozený pokoj. To si nemůžeš koupit někde ve vánočním vyprodeji, ani v luxusním zboží, ani to nedostaneš jako vánoční dárek, ani jako zvýšení platu. Tenhle pokoj prostě nemůžeš najít, pokud hledáš své štěstí ve světě. Nebo pokud si něčeho ve světě nechceš vzdát vůli Ježíši. Pak je přirozené, že tento pokoj nemáš. A chci, abys to věděl. Ale chci taky, abys věděl, že ho může mít každý, kdo všechno Bohu odevzdal a žije pro něho. Což může být i tvůj případ. A pokud to je tvůj případ, mám z toho radost. Potřebujeme víc a více lidí ve svých řadách. Bůh potřebuje víc a víc lidí, kteří prožívají jeho pokoj, aby mohlo oslovit druhé. A možná přesto, nebo právě proto, že si všechno Bohu odezdal, na tebe přichází problémy a strachy, ale pak ti chci říct, utiš se. Upokoj se. O nic nebuď úzkostlivý. Ale ve všech věcech, všechny věci v modlitbě a v prosbě se vzdáváním díku odezdávaj Bohu. A pak přijde pokoj. Protože nehledě na bouřku, kterou teď procházíš, Bůh je s tebou a nenechá tě padnout. Spravedlivý, i kdyby 7x zakopl, stejně povstává. Ať už je to v jakékoliv oblasti života a třeba teď zrovna prožíváš něco naléhavého. Prostě cokoliv. Upokoj se. Přimkni se k němu a nepust se ho. Protože ve tvé slabosti je jeho síla. Když jsi za dobře s Bohem a žiješ podle jeho vůle, můžeš být klidný, ať už se děje cokoliv. Ne kvůli něž ti to říkám, že to musíš prožívat. Ne, protože se to od tebe čeká. Jsi křesťan a pokřtěný, tě přece musí mít pokoj. Já ti to přeju, abys to prožíval kvůli sobě. Pokoj nemusíš prožívat kvůli mě. Ale protože to je obrovská přednost. To není požadávek. Musíš mít pokoj, jinak ti nebudu mít rád, ne? To je obrovské zaslíbení. To je obrovská úleva. Chci zakončit několika texty o pokoji, které mi vystaly na mysl, když jsem si připravoval toto kázání. První je u Izajáš 26. kapitoly, 3. verš. Mysl upevněnou v tobě budeš střežit dokonalým pokojem, protože tobě důvěřuje. Přátelé, to není žádný second hand pokoj. To není žádný padělaný pokoj. To je dokonalý pokoj. Řečeno. Budeš střežit dokonalým pokojem. Pros o dokonalý pokoj. Izajáš 48, 18. Kéž bys pozorně naslouchal mým příkazům. Jsme si už řekli. Dej si do pořádku se mnou svůj život. Proč? Protože tvůj pokoj by byl jako řeka a tvá spravedlnost jako mořské vlny. Pokoj jako řeka, jen do ní skočit. Jen se nechat unášet tím proudem. Utéct do ní. Nechat se zaplavit. Věř tomu, že to je možné uprostřed bouře každodenního života. Izajáš 66, 12. Neboť toto praví Hospodin, hle, jako řekou zaplavím tě pokojem a slávou národu jako rozvodněným potokem. Chci tě povzbudit s tímhle zamyšlením, tímhle kázáním. Příklad z Bible i z života toho bratra Horácia Spafforda. A dalších, mnoha dalších, mohli bychom jmenovat dlouho. Pokoj je tady i pro tebe.
Jsou Vánoce? Nebo byly? A mnoho lidí v těchto takzvaných svátcích pokoje nenalezají nic, co by se jenom přibližovalo tomu dokonalému pokoji. Protože nechápou, kdo je Ježíš. Jehož narození sem tam někdo slaví a vzpomene si na něj. Ježíš přišel na tento svět, aby za tebe zemřel. Aby nás smířil s Bohem, proto má je pokoj s Bohem, říká Pavel. Nenechej si ten pokoj vzít. To je mým přáním. A pokud cítíš, že ti něco, pokud tě Duch Svatý usvědčuje, že ti něco v životě brání ten pokoj přímo, že ti něco ubírá pokoj, že ti něco odtahuje od Boha, zbav se toho. Strašně se ti uleví. Moc se ti uleví. A prožiješ pokoj, který přichází zevnitř, ne zvenku. Amen. Pane, chci ti poděkovat za tvůj pokoj. Víš, že kolikrát naše srdce je rozbouřené a ty rozbouřené vlny emocí nás zmítají sem a tam. Kolikrát nás zapadají prostě myšlenky, které nám nedávají spát. My nechceme být o nic úzkostliví, ale ve všech věcech, skrze modlitbu a poníženou žádost, s díku činěním, oznamovat ti své prosby. A věříme, že tvé zaslíbení platí. Že ty své slovo nedáváš jen tak, když říkáš, přijde pokoj, který převyšuje jakoukoliv logiku naše chápání a bude chránit naše emoce a naše myšlenky. Naše srdce a naši mysl. Pane, modlím se za každého, kdo se dívá. Pokud neprožívá pokoj s tebou, prosím, veď každého do úplného vztahu s tebou, do úplného odevzdání se tobě, aby nemusel být o nic úzkostlivý a uvěřil tomu, že ty se postaráš, protože ty víš, co potřebujeme. Ty víš. To tě chválíme, že i když končí tenhle rok, tenhle velice nepokojný rok, ty jsi nás zachoval a nabízíš pokoj v hojnosti, jako řeka. Pane, my víme, že brzy přijdeš. Pokud nejsme připraveni, prosím, naopak nás Duchem Svatým znepokojuj zevnitř, abychom si napravili své životy s tebou. Protože ty dnes stojíš u dveří a tlučíš na naše srdce. Pomoz nám ho otevřít a být s tebou v tom je pokoj. Do tvých rukou odevzdávám každého, kdo se teď dívá. A prosím, zaplav ho Duchem Svatým. Připisuj mu své zásluhy, Pane Ježíši. A veď ho k věcem, k činům, které má vykonat, i když třeba budou nepříjemné. A nebo které má přestat dělat. A přivedl ho do společenství s tebou. Aby poznal, co to je pokoj, co to je radost, co to je život v hojnosti, který nabízíš. A prosím o tento stejný pokoj pro sebe, aby mohl být nositelem pokoje. Děkuji za to, že nás slyšíš, náš Otče, ve jménu Pána Ježíše. Amen. Malé v náručí tvému svým.
Neboj se, já jsem tě vykoupil, povolal jsem tě jménem tvým, jsi můj. Půjdeš-li přes vody, já půjdu s tebou. Půjdeš-li přes řeky, nestrhne tě proud. Půjdeš-li ohněm, nespálíš se, plamen tě nepopálí. Neboť já, Hospodin, jsem tvůj Bůh. Jak dítě slabé, náručí tvému syna ve všech bouřích, navzdor vlnám můžu tiše spát. S tebou nemusím se bát, že ti dávám. Nemusí se zlého bát.